Zábavný rodinný festival Bezva Fest vyrazil na své tour po České republice a jeho první zastávkou byl v sobotu 20. května Hradec Králové. V Šimkových sadech čekala na malé i velké návštěvníky GameZona se simulátory s počítačovou hernou a herními konzolemi. Milovníci atrakcí ocenili nejdelší nafukovací překážkovou dráhu v Česku a dalších 30 atrakcí, mezi nimi byl například autodrom, labutě, řetízkové kolotoče, dětské kolotoče, obří nafukovací atrakce a skákací hrady. Pro fanoušky sociálních sítí byla nachystaná youtuberská stage s předními českými youtubery a influencery, mezi nimiž byly Tary, Fizi, Adam Kajumi a Lea. Hudební program byl nabitý hvězdami. Letošním headlinerem hradeckého Bezva Festu byla kapela Jelen. Návštěvníky potěšil také Sebastian a Pavel Calta. Nejmladší publikum si užilo Lollipops, Karol a Kvída, Smejka a Tanculienku a také Míšu Růžičkovou. Pro ty nejmenší děti byla přichystána Baby Zóna. V ní probíhaly závody batolat a další soutěže o hodnotné ceny. Maminky se mohly nechat hýčkat v beauty zóně, kde pro ně byla připravena dekorativní kosmetika zdarma a také cvičení. Smutnit nemuseli ani mužské protějšky, pro ty byla k dispozici chlapácká zóna, kde poměřili své síly s ostatními a zažili tu pravou chlapskou zábavu. Těla návštěvníkům rozhýbal Vanadu Festival Tour s netradičními sporty. Nechyběly ani tvořivé dílny pro šikovné ručičky, dále pak zóna povolání, kde se představily tradiční i netradiční zaměstnání a charitativní zóna, která přiblížila život lidí s handicapem.